Ahoj děti, dnes se v Matýskově Matematice podíváme na stranu nadepsanou 9 prázdný obdélník. Začneme prvním cvičením. No a když se na to cvičení dívám, si myslím, že už jsme to několikrát dělali, tak si jenom připomeneme dovednosti, které bychom měli umět, abychom mohli toto cvičení dělat samostatně. První interaktivní cvičení. Hmm. Podle nějaké věty, podle nějakého zadání, sestavit znázornění. Tak si to zadání přečteme. Ivana nese sedm zlatých medailí a dvě stříbrné medaile. Tak začneme nejdříve touhle informací. Znázorníme ji pomocí ano, prázdných koleček. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm sedm zlatých medailí, sedm prázdných koleček a přidáváme jiné medaile, stříbrné medaile, takže plnými kolečky. Tak, takhle vypadá znázornění. Jdeme dál. Pepa nese čtyři zlaté medaile a pět stříbrných. Poraďte mi. Takže odleva dříve. čtyři zlaté medaile a teď ano, přidáváme plná kolečka, pět plných koleček. Ano, co ještě? Jak byste to vyřešili? Přečtěte si to. A, mhm, takže ještě jednou přečtu. Milena nese osm zlatých medailí a jednu stříbrnou. Osm zlatých, osm prázdných koleček a jednu stříbrnou. Bezvadný. Tak tohle je jedna dovednost. Další. Ke znázornění se stavit příklad. Tak začínáme. Odleva. Kolik je tu prázdných? Tři. Co děláme? Přidáváme, takže znamenko plus. Přidáváme kolik plných? Čtyři. A celkem? Ano, sedm. Jedem dál. Tohle je lehké, takže diktujte. Jedna, ano, plus dvě, rovná se tři. Tak další, tak spočítejte a nadiktujte mi to. Šest, plus tři, no to jsem zvědavý, jestli to budete vědět. Rovná se devět, výborně. Tak to je další dovednost, podle znázornění sestavit příklad. No a ještě tady máme jedno IC. -čko. Jo, něco si přečteme, vybereme k tomu příklad a je s výsledkem, ano. Sestavíme také otázku, jo. Pepa nese čtyři zlaté medaile a pět stříbrných. Kolik medailí nese Pepa? No, který příklad se nám k tomu hodí? Tedle. 4 plus 5 rovná se 9. Pepa nese 9 medailí. Jedeme dál. Alena nese 9 zlatých medailí a 0 stříbrných. S žádnou stříbrnou, takhle se to. Tak kolik Alena nese? Který příklad? Tenhle. Ukazujete správně. 9 plus 0 rovná se 9. Alena nese 9 medailí celkem. Tak a ještě tady máme jednu. Vít nese tři zlaté medaile a šest stříbrných. Otázka? Aha, slyším dobře. Kolik nese vít medailí? Takže vyberte příklad. 3 plus 6 rovná se 9. Tak já si myslím, že jsme si připomněli ty nejdůležitější dovednosti. No a vy se puste do celého cvičení. Přerušte video, až ho budete mít hotové tak si porovnáme řešení. Prosím. Tak, hotovo. Možná, že to trvalo trošku déle. A vy jste se pustili do cvičení. A čím jste začali? Ano, já jsem na začátku vůbec neříkal nic o zadání, takže nejdříve jste si opravdu přečetli tady to zadání. Přečti Utvoř otázky a odpovědi, napiš a počítej. No a když jste to všechno udělali, tak jste se dostali k podobnému řešení, které trošku roztáhneme. No a já vám přečtu od zhora dolů všechny příklady, které by vám tam měly výjít. Tak, kontrolujte. 0 plus 9 rovná se 9, 1 plus 8 rovná se 9, 2 plus 7 rovná se 9, 3 plus 6 rovná se 9, 4 plus 5 rovná se 9, 5 plus 4 rovná se 9, 6 plus 3 rovná se 9, 7 plus 2 rovná se 9, 8 plus 1 rovná se 9, 9 plus 0 rovná se 9. Máte? Bezvadný. Takže, takže jste si vyvodili samostatně všechny příklady na sčítání, které mají výsledek 9. Tak, ještě je používat, ale to až dál.